Ahoj, vítám kvát, mě jmenuji Tarik Jeřak a tě vítám u dalšího videa ze série Zaklinec Středokýhon. Dobrodružství se jmenuji a svítejte u 21. epizody. Minulým díle jsme skončili tady ve městečku, nebo kde jsme byli pro pro Anu s Baronem. Anu jsme zachránili, zabili jsme Běsa. Bohužel dámy se nám neukázaly. No, a teď nás jakoby příběhově čeká cesta příběhově by nás měla čekat cesta do Novigradu. Ano. Novigradu. Jenomže to je taková velká cesta, což ne. A proto dneska uděláme zaklínačské zakázky. Hned si můžeme vzít nějakou tu zakázku, třeba veselou vdovu. On k tomu bude veselá, vůbec nevím. Ale tak samozřejmě, co jsem udělal, povedlo se mi. Už Nvidia nás nechal čekat a opravila chybu s Open Broadcasterem. Můžu točit, už je to v pohodě. Hehe, luxus! Teď zapískám a vylezu to pivci, jak jinak? Samozřejmě, jak jinak? To pivci lezou vždycky. Vezmem koně a promluvíme si s hrobníkem, který je odtud 800 kroků. Tady jsou bažiny, vypadá to, že je hodně opuštěný. Ne? Tudy ne? Jo, tudy přesně. Podél. Dneska jsem strašně rád. Někoho jsem slyšel. Budeme se ještě muset opravit meč, který budeme určitě velice potřebovat. Tak, kudy? Doprava, no. Vezmeme to přes hory. Pomalinku. Nádhera. Zase dílná rutina, grafika je zase opět velice skvostná. Tak koníčku, jeď. My máme hlavu, máme trofej. Jo, křiklouna, máme trofej křiklouna. No, takže barona už asi uvidíme, možná ho uvidíme někdy, možná ne, a tady je tábor zbojníků. Ne, to je medvěd, tady je medvěd. Ach, který hlídá poklad? Hlídá poklad medvěd. Tak pojď, hajzle. Je to obří medvěd, který by mohl napadnout tady projíždějící, jako jsem já například. Je po něm. Dobré, co s ním máme? Medvědí ušeň a kozí sádlo. Tady by měl být poklad. Meč. No, jestli já chci, aby byl dobrý. Hohou. Lol, tak ten je fakt pěkný, ale. Ten se mi líbí, to je ta tunika. To zahodím. Zahodíme pár věcí. To se dá pěkně prodat, tady to. Ještě prodáme pár. Už budem někde ve městě. Pojď. Já si myslím, že to bude tábor zbojníků, je tak vypadalo. O, zrovna medvěd by mě nenapad. Tak jedem. Velice výborně. Hahaha. Vlastně úkol prostě hlavní je se po stopový limit do toho Novigradu. Ale i do Skellige. Bohužel level nemám. Kolik mám level? Level 10, ano. Takže ještě. No, ještě 23 levelů. Abych mohl do Skellige. No, ono stačí 20 do 30 a budu v pohodě.
Tak, vale, velen zálipí. Tady bude hrobník. Počkáme a promluvíme si s hrobníkem o jeho zakázce, kterou on vydal. Přiznukujte práci. Devour what's fresh, then move on. Started again not long past. Thought to myself, just don't step out after dark and lock your door tight. Then a young'un went missing. From the graveyard? Nay, from the village. Little snotter wouldn't have come here of his own. And I'd heard something like a whimper in the night. Didn't bother to come out, see what was happening? Think me daft. If you have monsters, you need a witcher. Promluvíme si o odměně. Let's talk about my reward. Rate's fair, considering the job. I know a bit about these things. Uvidím, co se dá dělat. See if I can learn what's out there. Koukneme si, mají tady v zálipí obchodníka. Jo, mohl bych obchodníkovi. Co si to je to člověk v nesnázích? Člověk v nesnázích? Ale v Ranohradu tam je. A my půjdeme k obchodníkovi, aspoň mu dáme. Prodáme pár zbraní, který nepotřebujeme. Ty a ten meč se mi líbí, ten je pěkný. Ahoj. Co takhle nabízíš? To chci vidět. Hele. Prodám ti, tohle ti prodám, tohle prodám, ty jo, se mi to bude prodat za víc teda. To ti prodat nechci, to nepotřebuji, to ti prodám. Sekirka? What? Jo, Tohle. Sedlo už mám. Dobře, nelze prodat šipka s... Jo. Okej. A já chci od tebe koupím... toto. Opravu zbraní. Jo, opravu. Je to ten gvint. To nechci. Dobře, se máš sedlo, jsem ti prodal já, viď, ano. Jo. Balíček na gwint, žádnou gwintovou kartu, ano to vím, inventář, hned oprava zbraní, hned opravím, jo, ono to nestačilo. Už si myslím. Pět už všechno, že ano. Mám jenom pět, ale. Na kuši. Dobře. Jdeme na hřbitov. Podíváme se, o čem to tady vlastně náš hrobník mluvil. No, by mě zajímalo, co nás tam může čekat. Tak, koníčku. Tyhle ty vyndám sám, tady můžeš slézt. Teď já stej. Já nevím, proč musím zabíjet divoký psy. Všechny. Veselá vdova. Dobře. Proskoumej hřbitov pomocí děkanečkých. Takže... první to proskoumáme tady. Tady. Tady potřebujeme tady venku. A až pak se koukneme a... to mi kdo je? Zjistím, kdo to je. Nebo spíš, co to je?
Wow, hezký. Zní to hrozivě. By mi připomínalo jednu misi z Zaklinače dvojky. U mostu byl obr. To je medvěd. To je medvěd, toho necháme. U mostu byl obr, který hlídal, ale on nikdy nechtěl, nebo pak se nějak změnil a už nechtěl lidi pouštět, takže furt jenom za vodkou byl strašně opilej. Tak, dobře, to jsme zapálili. Tady už nic není. Bylinky. Pes. Tady ještě. A tam něco vidím ještě. Vzádu. Tady. Co někam půjdu? No, zřejmě to bude k tomu medvědi. K tomu medvědovi. Ten to bude asi jíst. Mrtvoly, tak jako proč ne, že jo? Neboj se. Nejdu po tobě. Výborně, ten jeden dál. Kam nás to až zavede. To by mohlo být velice zajímavé. Kde to je tudy? Uděláme to efektivnější. OK, tak neuděláme. Zatopíme. Fuj. Stehní kost. Aha. Otruhlice. Tak o ní si něco přečtu. To jsou prokletí, ne? Běsové, ježibaby. Bůž, to je bůžek. Tu už mám i proti ním ty. Hrobice. Vat. Otruhlice. Černá krev, olej proti nekrofágům, jarden, znamení. Dobře, budu potřebovat olej proti nekrofágům a černou krev. No, protože nechci na tom být jako minule, když jsem bojoval s Janinou v lesa. Moment, asi první proto půjdu, jo? Potřebuju alchymii, ano, alchymii, modrý mutagen. Ne. Alkohol, bílý med. A odvary, oleje. Olej proti nekrofágům výtečně, olej proti přízrakům. Co tam ještě bylo? Už nic, já teď nevím, nejsem si jistý. Kouknu se. Ještě budu potřebovat černou krev. Olej proti nekrofágům mám. Black blood. A to je odvar, já nevím, to je spíš elixír, ne? Kočka. Tak zrovna nemám ten. No, takže olej proti nekrofágu mám. Asi si s ním hned přetřu na použití olej proti nekrofágu. Tak. Olej proti přízrakům, výborně. To bychom měli.
a půjdeme sebrat tady ty lepky. Lepka hrobnice, polož lepky na hřbitu a počkej, až se hrobice objeví. Okej, jdeme na hřbitov. To přejdeme zase most, teď je pěkný most. Tenhle most se mi líbí. Toho medvěda necháme bejt. Nic to nezaslouží. Okej. Zřejmě půjdeme i dovnitř. Použít. Tak nevím, co se může stát. To je nechutný. Ale mám proti... Moment, co na ní bylo použito? Sakra. Cože? Ty jsi svině. Ty jako bolíš. A ne, že ne. Dobrý, je po ní. Adam Dajit. Trofej z hrobice. Máme to. Uřízem si hlavu. Náš obvyklý nůž. A jedem. Co nám to vůbec dala? Oh, hustý. Co to je? To je úplně nový meč. Luxus. Co to umí? Síla znamení. Tak to beru. Kolik má 160? Hej, tak to jo, tak ten nám pomůže hodně, tady ten meč. Ten nám pomůže hodně. Okej, jedeme za... naším hrobníkem, který nám dal zakázku a předávám 250, nebo kolik jsme si usmlouvali. To tam pořád taky tady sedíš, jo? To je jiný pan. OK. Je mrtvé. Child's dead. Oh, 'tis as I thought. What about my reward? Oh, I've not forgotten, nay. Here you go. Thanks much for your help. Teď ten chlap se mi líbí. Tak, máme další. A můžeme přejít k dalšímu úkolu. Máme tu obludu z bažin. Dokončené, jo, obludu z bažin, takže vezmeme obludu z bažin a jedem. Můžeme. Už jsem jedenáctka aspoň, ještě ne. Já jsem cibuli a to mi stejně nějak nepomůže. Tak, podíváme se na obludu z bažin, to by mohl být ten běs, protože kdyby to byl ten běs, tak by to bylo úplně luxusní. To by mě bavilo proti tomu běsovi. Proti tomu běsovi to bylo sranda. Byla sranda. On je silnej. Taková ta pravá zaklínačka, nevím, obluda prostě. On vypadá něco jak ze Skyrimu, vypadá jakože... Je to pán, prostě, je to pán.
Tak já bych teda chtěl ještě stihnout toho běs, no, z toho obludu z bažin. Pojď, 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 pojď pomalu. Ty, já jsem rád, že máme oba dva nový meče, to se mi líbí. No, jsem docela překvapen. Tak, dobré. Ještě kousek, tudy jsme jeli? Už, ano. Taky si myslím. Oh, yes, yes. Nice. Topivci, nenávidím topivce, to jsou nejjednodušší zvířat, nebo nejjednodušší monstrum, nestvůry, co tady jsou, prčic. Tak, Leslave. Za úplatu. Kolik jsi ochotný zaplatit? Dej mi 200. Dobře, tolik nemáš. Tak slevy na sto, na. Oh, master, you value your services dear. But so be it. I'll agree to that. Je čas, aby šel do práce. Zjistí, co zabíjí lidi v mlze. Jdem na to. Mlha, to budou mlhavci. Mlhavci v mlze. Tady si vezmu já igny, protože tohle mlha bude s... Ne? Jo, tohle není ta mlha. Tohle, kudy jdu? Ježiši, jsem to šel úplně jinudy. Máme se umřít. Dobrý. Tady se mi naplnilo. Teď budu hledat tak... Tady nějaký oko? No, já jsem věděl, že si mám koupit. Tak. Děláš si srandu. Jo, to je na opravu zbraní. Aha. No, nevadí. Já zamedituju trošku, meditace uklidňuje. Aspoň to tak všichni říkají. A vrhnu se. Teď je tady nádhernějš. I když v noci to bylo lepší. Co pak to tu máme? Tady je iluze nějaká. To by mohlo být zajímavý. Tady asi napotřebuji trošku svůj dech, zřejmě, ano. Tak co to pak máme tady? Překvapila ho, to je zajímavé. To může být nějaká velká nebo malá, spíš nebo malá příšera vůbec. Uhasím. Seberu, co půjde. Sebral jsem nějaký. Ne, dobré. Já jsem si nevím, co všimnul, jenom přelud. A, ty taky někdo, ne?
Jsem květinky. Co pak to tu máme dalšího? Hoši. Tady nějaká krev. Jo, mrtvola. Ignis Futus. Fatus. Zjistím si zvoním. Takže nekrofák zase. OK. Co proti němu? Mám. Měsíční prach. Můžu vyrobit měsíční prach? Ne. Protože ho nemám, že ano? No jo. To je vždycky. Budu si muset koupit u kořenářky nějaký knížky na... ne knížky, ale... mám to furt na tom. Ajajajajajajaj. Tak. Aha, jo, navolím si. Je to Queen. Ne. Je to Axia. Ovlivňuje misu protivníka, dobře. Najdi mlhavce, máme najít mlhavce. Kde mám takovýhle prostě najít mlhavce, to nepochopím. Tak kde pak si, kde pak si? Projdi iluzemi. Jo, aha, tady. Tady něco máme. Krásná iluzička, máme mhavce. Rozsvítíme se a jdeme. Hoj. Oh. A do prčic, tak tady to bude hodně blbý. Je to tady. Je to tu. Hodně špatný. Nevím, si to měl uložit. On tu je. No! Proč něco takový vůbec existuje? Jo, jako on když ho... Ej, to je dobrý, ale... on když se schová... tak já ho můžu zabít. A můžu ho odhalit. Dobrý, je po něm. Teď mám špatný boty. Karabela. Trofej. Berem trofej. Vyzvedni si odměnu. OK, co to zase máme? Karabelu jsme. To není tak silný meč, ale... Úroveň 7... To je vzácný předmět. A teď to je relikvie. Jo. Bonus a zkušenost za lidi máme na lidi. Ne, zlata navíc. Lol, dobré. Meč... jo, boty špatný, tak musíme k tomu ke kováři, který nám to opraví. Je se vůbec tudy? Jo, tudy se dá. Oh, výborně. Koníčku. Nasedat a jdem. Nechci zase potkat nějaký hajzly malý topivčí. Jeď tam, kam máš jet. Dobrý. Ignutus futus. Fatus. Hele, ty tady opravuješ. Tak. Vybrný. Monster's dead. Fog's dispersed. Ha! Village folk will be content. Give a cause to celebrate.
Well, you've earned your reward. Take it, and fare you well. Hang on a minute. This is less than we agreed. Master Witcher, that beast, it kept me from gathering peat. And I'd still my family to feed. But a few crowns left now, and I've yet to buy new tools. Show some mercy. I'll pay ye. I will pay ye twice the fee. But in a week's time, once I've made up some of my losses. Uvidíme se za týden, já ti budu věřit. Literally bless you. May ye be fruitful and get to work. You've only got a week. Jo, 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 přesně tak, za týden se vrátím. A ty uvidíš. Ach jo, takže máme mapu. Já potřebuju do nějaký luxusní s ty vesničky. Prastarý dub. Já nevím. Jediná taková pořádná vesnice je Ranohrad. A asi taky nejbližší. No. Dobře. No tak. Zajedem možná to na... Dolní strážná... Ha. Okej. Tak, no jsem. Tak. Dáme si značku a třeba tam dneska ještě nedojem. Co to je, zapadávám? Ok, jeď. Dobře. A do prčic. Musím to vzít po horách. Tady. Ajajaj, tamhle ten. A to není drák, to je podobnej, nevím, pštrosu skřídly. Pštros skřídly. Ach jo, Inu, zase vám poděkuju za velikou podporu, kterou mi dáváte lajkama, nějakýma těma komentářema. I s úroky, lol. Dobrý, tak. No, moc vám za to děkuju. Zaklinecká série mi zvedla aspoň snad i popularitu, což jsem i rád. Což mě i těší. A nevím, no, určitě to vidím na hodně dílů. Si vem to, že teprve, no, v... Já už si to nepamatuju, jak se ani jmenuje. V Bělosadu, ano, v Bělosadu jsme taky nevydrželi dlouho. Tam to byla taková začátečnická prostě, jak bych to řekl, taková tady musí být někde most. Máme, pojedem. Taková začátečnická, jakoby, lokace, kde jsme prostě začínali, kde jsme tady? Jsme dali kam do perč, jo, tady, okej. Taková začátečnická lokace, kde jsme si měli prostě vyzkoušet zaklínače a to, co umí, jeho výhody a nevýhody. Máme tady i kovář. Ty mi to nikdo neřek. Ty šupaku, ahoj. My se ho musíme najít. Hehe. Si, co bych, vyrobíš mi něco? Já chci hlavně něco opravit. Co to máme, to není dobrý. To je magický předmět, ale nepřidáme hodně. LOL, ty vole. Ty kráso, ale sílu to nemá, ale má to, jako sílu to má, no, ale je to dobrý, hodně dobrý. Špatný řemeslník, jak špatný řemeslník. Víš, co mi to líbí? Moment, to si nemůžu. Je to 2, to je 16. Aha, OK. Co tady to? Špatný řemeslník, brž. Nákresy. Nákresku už neoddrže. Úroveň řemeslníka je příliš nízká, no já si něco opravím, hele, jo.
Suprem toto, úplně v pohodě, to je jedno. 150%, jo. A to chci opravit ještě jedno, hele. Nemám žádné vylepšející rozebrat. Oh, něco zkusíme rozebrat, co s tou bude mít, jo. Ne, to jsem nechtěl. Rozeberem třeba rudu. Co mi z ní může... Jo, mi prodám. Ach jo. Já chci rozebrat něco. Panenku, jo. Lol, lano a drátev. Co mi rozebereš z talismanu? Železnou rudu, a tak to si nech. To mi zatím nepotřebu. Příšery. Aha, okej. Okay. Knihu. Kožené řemínky, vosk, ocelový. Z toho to jsou magické předměty. Oleje to mi vyrob. Jeden. Co mi uděláš lepky? Popel, OK. Dobra. A ty máš nějaký zboží tady? Tak to se kouknu. Výborný, ty máš luxusní zboží. Makres Gwenthal, magický. Novingradský dlouhý meč. Ne. Slabší runový kámen. Tady to jsou krátká šavle, temerský poto. What? Sečné poškození. Jak málo nějak, ne? Oh, tak co tu ještě máme? A ty tu máš. Kůň výbovým sedlem se tak rychle neunaví. Jak je ještě sedlo? Mistrovská, jak to beru. Hned vybavím a já ti dám s Bohem a já dám s Bohem i této dnešní tomuto dnešnímu videu a doufám, že se vám tady to díl líbil. Pokud ano, okomentujte, olajkujte, můžete i sdílet a já se s vámi budu loučit u příštího dílu, takže se mějte a ahoj.